Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak zrušit předplatný pro službu HBO GO. Jako první, co musíme udělat, že se přihlásíme na náš účet. Pokud ještě účet nemáš vytvořený a chtěl bys si ho vytvořit, koukni se do popisku videa, dám ti tam odkaz na video, kde účet společně vytváříme. Pokud už jsme přihlášeni, tak v pravém horním rohu klikneme na položku nastavení, otevře se nám nové menu, kde vybereme záložku Správa předplatného. Zobrazí se nám detail našeho předplatného, nyní stačí kliknout na Přejít na stránku pro zrušení. Jsme odkázáni na novou stránku, kde se nás HBO GO snaží ještě udržet, aby jsme si stále předpláceli jejich služby dál. Pokud si předplatné opravdu chcete zrušit, musíme na stránce sjet níž a zde máme tlačítko Zrušit předplatné. Na to klikneme. Po kliknutí na tlačítko Zrušit předplatné jsme opět přesměrováni do správy našeho předplatného, ale teď už můžeme vidět, že další fakturační období je nedostupné, protože jsme předplácení služby zrušili. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.